hezké odpoledne, vážení diváci. Anketa 7 divů Olomouckého kraje je u konce. Kdo se stal vítězem, to se dozvíte v dnešním tématu týdne. 31. srpna letošního roku skončil druhý ročník ankety o 7 divů Olomouckého kraje. Vítězem se staly Rychlabské stezky. Musím říct, že mě příjemně překvapili zejména v tom, že posledních třech dnech zvolili výrazný finish a dosáhli celkého počtu 254 hlasů, což je suverénně nejvíc. Já osobně jsem velmi rád, že se vlastně naplnila taková myšlenka místního pana starosty Horníka vybudovat v této části Olomouckého kraje nějaký adrenalinový sport, který přitáhne spoustu návštěvníků. My jsme měli možnost slyšet, že v letošním roce už tam bylo téměř 15 000 návštěvníků v informačním centru a myslím si, že právě díky této informaci se dá již říct, že investovat peníze z rozpočtu Olomouckého kraje právě na budování takovéto adrenalinového sportu, že se vyplatilo a že to určitě bude i příležitost pro jakousi podporu do příštího období. Rychlabské stezky jsou speciální pěšiny, traily pro horské kola, to znamená, jsou to pěšiny srovnatelné třeba s hezkou turistickou trasou, když se vydáte do lesa, kde to vede přes kořeny, je to úzká a krásná pěšinka, ale s tím rozdílem, že tahle ta pěšina je vybudovaná speciálně podle přesné metodiky na to, aby ty kola potom jezdily dobře, aby se vás to bavilo, aby tam byly různé zajímavé úseky, třeba klopené zatáčky, různé terénní vlny, nerovnosti, ale na druhou stranu, aby to bylo bezpečné, aby ta stezka byla celou dobu přehledná, aby byla zpevněná, aby měla povrch takový, že nebudete celý zabahněni, když bude pršet, a aby vás vedla tou nejhezčí přírodou, jaká se tam u nás nachází. To znamená, že to kličkuje mezi skalama, mezi stromama, jde to přes lávky, přes potoky, tu vodu tam hodně zakomponováváme a tak, aby ten zážitek byl opravdu velký. Ještě co je důležité, takže to není trasa z bodu A do bodu B, ale je to uzavřená síť stezek, která začíná a končí v Černé vodě přímo u informačního centra stezek. Takže přijedete na jedno místo, tam se buď ubytujete, nebo si necháte auto, objedete ty stezky, vrátíte se na stejné místo, tam si můžete třeba umýt kolo, pořešit si a tak, takže vlastně funguje to velice dobře, protože ten cyklista má vždycky problém, když musí někam přejíždět autem a nějak se mezi tím logisticky dostávat. Máme ty trasy rozděleny vlastně jako lehké, střední a těžké, stejně jako sjezdovek, takže tu lehkou, normálně fyzicky zdatný člověk, který trošku sportuje, tak sjede stejně jako to sjede třeba sportující desetileté dítě. Jo? Takže je to taková lehčí trasa na zkoušku, ty náročnější už potom jsou spíš pro ty, kteří už jezdí, anebo se můžou zlepšovat, že si u nás domluví instruktora, ten s nima povede tu trasu a vlastně potom, co absolvujete tu výuku, tak jste schopná většinu těch tras, pokud trošku jezdíte, tak zvládnout. První trasa se otevřela na podzim 2009, to byla vlastně asi 14-kilometrová trasa a postupně teda každý rok se snažíme to rozšířit, takže dneska jsme na nějakých těch 50 kilometrech a tím, že otevřeme příští rok na jaře úplně novou trasu, kterou teďka doděláváme, tak budeme na nějakých 63-64 kilometrech. A vlastně ta nová trasa je budovaná ve spolupráci s velšskou firmou, my jsme je oslovili, protože je to tým, který udává dneska trendy v tomhletom, protože ve Velsu už ty trasy staví skoro 20 let, takže se tam vyvíjí a my jsme chtěli čerpat přímo u těch, kteří jsou v tom nejlepší, aby jsme si udrželi to vedení vlastně, protože se chystá spoustu takových podobných projektů v republice, k nám je to daleko, takže chceme být prostě ti, kteří udávají ten směr, takže se nám to povedlo přesvědčit a ta trasa bude velice zajímavá, bude i pro začátečníky, i pro ty zkušené a je opravdu natolik zábavná, že baví i ty začátečníky, i ty už zkušené bikery, takže to je takový to kouzlo, ta alchymie, jako že to jde pro všechny udělat. Díky tomu, že jsme stavili novou trasu, tak jsme neměli dostatek času na tu propagaci během celé té kampaně, celé té doby, kdy se hlasovalo, ale když se to blížilo ten konec, tak jsme využili naše tradiční kanály, které už máme, to znamená kontakty ze všech médií, které se zabývají tou horskou cyklistikou, protože díky tomu našemu nadšení a tomu, že ten projekt snad je smysluplný, tak tu podporu u nich máme, takže ať to byl časopis Velo nebo webové stránky mtbs.cz nebo Cykloserver, prostě ty, kde se nejvíc těch návštěvníků každý den podívá, tak všichni nám zveřejnili k tomu ten článek, text, aby nás podpořili. My jsme k tomu hodně využili ty naše webové stránky a Facebook, prostě protože máme tam hodně lidí už na Facebooku, takže tam jsme se na to zaměřili, snažíme se to tam oživovat, dávat nové fotografie, takže oni potom si to zase přeposlali mezi sebou ty lidi a ten si myslím, že ten Facebook nám pomohl hodně. No. Je to takové zadosti učinění, že to děláme tak, že se za nás ten kraj nemusí stydět, jako, že to nejsou vyhozené peníze a my ten závazek jako bereme vážně, jo, takže když nějaké peníze dostaneme, tak to opravdu jde všechno do toho a není to, že bychom to dali někde do kapsy sobě, takže z toho máme velkou radost. No.
To je z tématu týdne vše. Já se s vámi loučím a přeji vám krásný zbytek dne.